to nejcennější přišel, když svět odhalil jeho identitu. To zaklínadlo, když si chtěl, aby všichni zapomněli, že se Spider-Man začalo vtahovat vetřelce z cizího světa do našeho. Vyšlo to? Ne. Ahoj, Peter. Jdeme chytat paralelní padouchy. S velkou mocí. Říkám se ti, že budou následky. Přichází velká zodpovědnost. Trošičku se to zvrtlo, že? Premiéra Spider-Man bez domova. V sobotu ve 20:20 na Nově.